ještě takový nahoře v tom je takový, říká se tomu trojitý ohřívač, ten meridián by měl asi regulovat tělesnou teplotu. To znamená, že teoreticky, kdyby člověk měl teplotu a snažil se masírovat si tenhle bod, mohlo by dojít nějaké změně té tělesné teploty a snad by se to upravilo. Ale my to všechno zjednodušujeme, aby se mu nemuseli používat každý ten meridián, každý ten prst. My se de facto chytneme za závěstí z obou stran, asi v tom místě, kde jsou hodinky obyčejně, a vlastně se zpreme celou tu ruku. To znamená, že my vlastně jakoby z jedné i z druhé strany vlastně sepne, protože ty meridiány běží nahoře i dole, takže vlastně my díky tomu je sepneme a... Tak správná otázka, je to úplně jedno, protože někdy to můžeme dělat i oběma rukama, to znamená, že... Jo, a nebo jednu stranu, druhou stranu, je to úplně jedno. V tomhle naše tělo de facto vyvážené a není tam žádný problém. Chtěli byste si zkusit vyzkoušet to vyložení, jak to funguje? Dobře. Takže já bych vás poprosil, abyste si tedy vybrali nějakou vzpomínku, kdy vám někdo nějakým způsobem ublížil, nebo nějaký váš problém, nějakou věc, co vás tíží. A až teda vymyslíte, jaká to bude, tak se potom zhluboka nadechněte a ponořte se do té vzpomínky. Řekněte si, jako byste tam byli právě teď, jako by se to právě dělo v tuto chvíli. Chtěl bych, abyste si všichni určili. Používáme takovou stupnici. Chtěl bych, abyste si všichni určili tu hodnotu, nebo od 0 do 10. 0 necítím nic, 10 je to velmi silné. To znamená, že jak velký ten problém pro vás je, nebo ta vzpomínka, nebo ta mizerná událost, co se vám stala. Zkuste si to takhle nějakým způsobem ohodnotit. Je tady někdo, kdo má 10? Máte 10. Ostatní nemají 10? Mohli byste to zvětšit? Mohli byste tomu něco přidat? Nějaké pocity, nějaké ponořit se do toho hloubš a skutečně to napumpovat, přijde si tam nějaký pocit viny, nějaký vztek a udělejte z toho aspoň tu 10. Vy pokud máte 10, pokud můžete, udělejte z toho 20. Tak. Dobře, a teďka, protože čím víc se cítíme, tím rychleji de facto to nejde. Proto když budete sami cvičit nebo sami to dělat, když to budete zkoušet, tak čím víc se do toho ponoříte, tím rychleji potom se to zbavíme. To znamená, že cítíte to naplno a cítíte to naposledy. Potom budete ťukat stejným způsobem jako já a budete opakovat to, co říkám já. Co mi pro sebe, možná můžete i nahlas, nic se neděje. Já to budu říkat nahlas a bude dobré, když to budete opakovat. Takže, jak jsem říkal, máte vzpomínku, cítíte to skutečně naplno, cítíte to naposledy. A teď mi řekněte, nebo de facto odpovězte sami sobě na jednu otázku. Představte si před sebou strom, že před vámi stojí strom. Co se stane s tím stromem, když spod něj vytáhnu všechny kořeny? Dobře. Tak. Vezmeme dva prsty a ťukáme. Uvolňuji a nechám odejít. Všechny smutky. Vedle oka. Uvolňuji a nechám odejít. Všechny strachy. Pod okem. Uvolňuji a nechám odejít. Všechny emoční traumata. Klíční kosti. Asi tak, jak, přesně tak, jak by vysel řetízek někde tam v té kvěli, je to kousek od té klíční kosti do toho prázdného místa. Uvolňuji a nechám odejít. Všechno bez naděje. Bezmoc. Zoufalství. Vztek. Úzkost. Smutek. Odmítnutí. Ponížení. Zradu. Vztek. Nenávist. Smutek. A vše ostatní. Uvolňuji a nechávám to jít. Tak se zhluboka nadechneme, vydechneme a nakonec řekneme mír.
a zkuste si teďka skočit do nějaké takové klidné, mírné vzpomínky, co vás napadne. Na chvilku. Jenom si tak chvilku prožijte ten klid. Tak, vraťme se zpátky. Vraťme se k tomu problému, co jste teďka zkoušeli řešit. Vraťte se a všimněte si, co se změnilo. Vidíte tam tu změnu? Cítíte tam tu změnu? Ne? Když se vrátíte do toho problému, kolik to pro vás bylo předtím? Řekněme na té stupnici od 0 do 10. Tak šestka. Dobře. Jak víte, že ten problém máte? Jsou tam nějaké emoce, nějaké pocity? Mrzí. Dobře, to je emoce, mrzí mě to. Tak si všimněte toho, jak víte, že tam ten problém je. Všimněte si toho, jak vás to mrzí. A ostatní si všimněte toho, co zbývá, co tam zůstalo z toho problému. A ťukáme. Nechávám to jít. Vedlouka. Je bezpečné nechat to jít. Pod okem. Jen tak to nechávám odejít. Klíční kosti, je čas nechat to jít. Zápěstí, nechávám to jít. Hluboký nádech. Výdech. Vraťte se znovu k tomu problému. Bylo tam ještě něco? Ještě vás to mrzí? Jo. Dobře, tak si... Věříte, že to bude dobrý? A nebo už to je dobrý? Není to úplně dobrý. Všimněte si toho, co zbývá. Všimněte si těch zbývajících pocitů, pokud některé máte nějaké. A budeme ťukat. U vás třeba mrzí mě to. Nechávám to jít. Ty pocity, jak mě to mrzí. Je bezpečné to nechat odejít. Nechávám to jít. Prostě nechávám to jít. Zápěstí, je čas nechat to jít. Hluboký nádech. Výdech. Tak. Ještě vás to mrzí? Ještě jednou? Je to lepší. Všimněte si toho, co zbývá, pokud tam něco zbývá. Naším cílem je, u někoho to funguje rychle, u někoho to funguje pomaleji. Všechno závisí na tom, jakým způsobem přemýšlíme, jak jsme dobří v tom, si vytvářet ty problémy. Funguje to na každého, jak říkám, na někoho rychleji, na někoho pomaleji. Všimněte si toho, co zbývá, a říkám, nechám to jít. Je bezpečné nechat to jít. Pod okem. Jen tak to nechám odejít. Vícní kosti nechávám to jít. Zápěstí je v pořádku, nechám to jít. Hluboký nádech. Výdech. Míň. Je pravda, že některé problémy trvají celý život a někdy nad nimi přemýšlíme a přemýšlíme nad nimi každý den a máme k ním jednomu jedinému problému, máme napojeno milion dalších jiných vzpomínek a jiných větví a jiných emocí. A u takových lidí, ano, to bude trvat vždycky déle. Ale když se zbavíme toho originálního problému, tak většinou všechno ostatní, co je na to skutečně napaleno, co se toho týká, spadne i s tím problémem. A nebo se sníží intenzita. To znamená, že řekněme, že bychom měli 20 vzpomínek toho, kdy vám někdo ublížil, my když jakoby stejným způsobem, například stejný člověk, když se zbavíme jedné z těch prvotních vzpomínek, může se stát, že všechny ty ostatní uvadnou. Ale cílem je toho, když si vybereme a pracujeme s nějakým problémem, že musíme se dostat na to, aby tam ten problém nebyl. Musíme se dostat na to, abychom necítili nic. To znamená, že abychom necítili fyzické pocity v těle, nepříjemné fyzické pocity. Abychom nemohli říct, že máme problém. Když si řekneme, jak vím, že ten problém mám,
cítím nějaký způsob, něco v těle, nebo před sebou vidím nějaké obrazy, slyším nějaké zvuky, něco, co mi je nepříjemného. Koukáme na to, přesně na to, co víme, jakým způsobem víme, že máme ten problém. To je to, co se děje v naší hlavě. Když budeme přesně cílit na to, co se děje v naší hlavě, ten okamžik pomocí právě toho ťukání se nám podaří to uvolnit, to uvolní se z toho ty emoce. A mnozí si pak všimnou i toho, že ty vzpomínky začnou měnit sami. Že najednou vlastně zjistíte, že to tak nebylo. Někdy se stane, že člověk například přijde na terapii a řekne, přijde s nějakým problémem, pracujeme chvíli na problému a pak najednou řekne, jaký problém, já jsem žádný takový problém neměl. Jo, tomu se zase říká apex problém, kdy člověk skutečně vlastně jakoby si vůbec neuvědomí, že s něčím takovým přišel, že někdy něco takového pro něj problém byl. Jo. A dějí se mnohdy i skutečně rychlé zázraky. Já bych teďka chtěl, abyste si teda všimli toho, jestli tam ještě něco zbývá u těch negativních problémů. Ještě tam něco je? Dobrý, a to říkám. Jo, pomohlo, dobře. Prosím? Nechcete to cítit. Dobře, říkáte, že to nechcete cítit. Já se vás zeptám, můžete to cítit? Můžete to cítit? Dobře, zkuste na to myslet. A zkuste to cítit. Pokud můžete. Je to lepší. Pokud něco zbývá, neváhejte a normálně pokračujte. Všimněte si toho, co tam je. Pokud vám ten problém se podaří vrátit, nebo řeknete si, necítím nic, je to dobrý. Zkuste to vrátit. Pokud ten problém dokážete vrátit, pokračujte. V okamžiku, kdy ho nedokážete vrátit, pak je skutečně pryč. Je možné, že se někdy vrátí i za nějaký, půjdete někam a najednou zjistí, že ten problém se vrátí. V tom okamžiku jste našli pouze další spouštěč a ten problém můžete pokračovat jeho řešení. Jednoho dne je to jedna ze skutečně nejrychlejších cest, jakým způsobem se toho problému zbavit. A pokud vydržíte a vytrváte, tak ty vaše problémy se začnou menšit a začnou mizet. A vlastně autor této metody, kterým je pan Robert Smith, říká, že tohle ťukání a ta metoda, že to je jako toaletní papír. Že jakmile ho nepoužíváme, tak máme smradlavé problémy. A jenom, já to znám z vlastní zkušenosti, jenom znát nějakou věc nestačí. To znamená, že zkuste si to doma, zkuste si to pracovat sami na sobě, na těch problémech, tak. A přijměte si, jak tím způsobem ty problémy vypadají, jak se mění. Další věc je, že v okamžiku, kdy ten problém vyřešíte, ten problém je pryč. Zkusme to znovu. Teďka bych chtěl, abyste si našli nějakou pozitivní vzpomínku. Nějakou skutečně šťastnou vzpomínku. A zhluboka se nadechněte a ponořte se do té šťastné vzpomínky. Jako byste tam byli právě teď. Může to být skutečně vzpomínka, když jste například drželi poprvé své čerstvě narozené dítě, nebo nějaké to štěně, nebo někdo vám udělal obrovskou radost. A všimněte si těch pocitů, které máte v těle. Většinou z vlastní zkušenosti vím, že když se jedná o takové milé vzpomínky, že ty lidi skutečně například cítí krásné pocity někde u srdce. Ale samozřejmě každý jiný, záleží na každém z vás. Všimněte si toho, těch příjemných pocitů. Máte příjemné pocity? Tak. A teďka chci, abyste si tyhle příjemné pocity vzali a vzali si je sebou do toho problému, co jsme před chvilkou řešili. Vemte si je tam sebou. Pokud tam jsou v tom problému, pokud se to týká i některých lidí, některých ostatních lidí, pošlete jim tyto pocity. Pošlete jim přesně tyto příjemné pocity. Oni vám je pošlou zpátky. A pokud tam skutečně nějací ty lidé byli, něco se stalo, možná byste jim potřebovali něco říct, obejměte je. A pošeptejte jim do ucha něco, co potřebují slyšet.
A možná i vy něco potřebujete slyšet a oni vám to taky pošeptají. A když si to pošeptáte a jak je objímáte, tak je mačkejte. Mačkejte je tak pevně, až je vmáčnete přímo do srdce nebo do toho příjemného pocitu.